Tak, máme tady první testovací vysílání, které by se mělo nahrávat. V této fázi zatím testujeme aplikaci. Za chvíli se připojí Milan. No, možná vám tady zkusíme říct, pokud teda ten záznam tady bude zůstávat, jak vlastně vznikl ten název. Tak, já tady chviličku ještě počkám na Milana, vyzkouším si tady nějaké funkce a uvidíme, co to udělá, protože já jsem Clubhouse použil naposledy zhruba 2 roky zpátky a sledujeme, jaké tady budou funkce. A vítám tě tady, Milane. Zrovna si tady říkám, že tady že tady v tomhletom prvním testovacím vysílání, když jakoby to tady mělo zůstat a nešlo by to smazat, že bychom stejně mohli říct, jak vlastně vzniknul ten název. Tak povídej. Jak ten název vzniknul? Vzniknul při našem včerejším brainstormingu, jakým způsobem to nazvat tak, aby to bylo srozumitelné, uchopitelné, zajímavé, zvučné a hlavně, aby to vystihlo ten obsah, který chceme sdělovat. Já si myslím, že se nám ten název povedl, ne? Mně se to líbí, myslím si, že to bude velmi srozumitelný, hlavně pro ty, kteří se probouzejí, anebo pro ty, kteří ještě probuzený nejsou, ale naprosto přesně vědí jejich pravdou, kdo je to vlastně dezolát. No a pro mě je to vlastně čest být dezolátem. Jak ty? Je to tak, vidím to naprosto stejně, z toho titulu jsem byl pro tento název, ten mě úplně jakoby vyskočil. Na druhou stranu jsem si plně vědom toho, že pro, nechci říct liptardy, ale řeknu to bude fungovat jako červený hadr, jo. Takže si trošku zaděláváme i na to, že se nám sem budou zkoušet dostávat i takové existence, které nebudou souhlasit a budou dezoláti v trochu jiném smyslu možná. Ale tak to je naprosto v pořádku tohle, samozřejmě. My jako je nebudeme blokovat žádným způsobem, řekněme, jakože jim nebudeme blokovat vstup, pokud jejich názor se nebude vysloveně shodovat a zjistíš, že jako tudy cesta nevede, protože ten člověk je zabedněný, no tak asi nemá smysl jako sáhodlouze nad tím polemizovat, jo? Protože jak jsi říkal sám, že každý člověk vnímá do úrovně svého vědomí a nehodlám tady plýtvat energii na to, abych vysvětloval 1, 2 lidem jejich nepravdu a moji pravdu, protože v ten okamžik máme oba dva svůj úhel pohledu, svoji pravdu, svoje informace, svůj způsob vnímání. Nicméně rád bych tady řešil a poskytoval informace z druhé strany a už je na tom člověku, nakolik ty informace přijme, vůbec je ochotnej je přijmout a schopnej je přijmout, protože ne každý vlastně tu schopnost má, jo. Takže asi takhle bych to viděl, no. A co se týká, promiň, ještě dopovím názvu dezolát, tak ono to je sice možná z podstaty slova něco urážejícího, ale spíš jako tu urážku a tohle z toho hanlivý pojmenování, tak jako tady v lidech budujou soustavně mainstreamový média. A jak se říkal, liptardi a dá se říct i zabedněnci, protože dezolát je dneska v podstatě úplně každej, kdo byť si jen dovolí nesouhlasit s druhým názorem. A to mně přijde jako naprostá ubohost, už jenom z podstaty svobody slova. Je to přesně tak, vnímám to úplně stejně. Prakticky jsem ten název jako mě vyskakoval kvůli tomu, že ne, že my se tak nazýváme. To není název, který my jsme si vybrali. To je název, který nám poskytli v podstatě naši představitelé zastupitelské demokracie, kteří tak označují ty, kteří nesouhlasí s tímto mainstreamem, který je otázka, jak moc je hlavním proudem, když mají preference na úrovních maxima pár desítek procent, takže to moc hlavní proud není, ale rozhodně ovládají ten hlavní informační proud a proto my, kteří s ním nesouhlasíme, jsme jimi označováni jako dezoláti a jsou mezi námi lidi, kteří jsou vysokoškolsky vzdělaní a uznávají
titul dezolát za pro ně hodnotnější ocenění jako a větší uznání osobní kvality než jejich vysokoškolské tituly, jako třeba paní doktorka Jarmila Klímová nebo paní profesorka Hogenová a podobně. Takže já osobně, pro mě je to taky čest prostě se spolu s těmito osobnostmi řadit mezi dezoláty a mít možnost jako s takovými lidmi komunikovat skrze tuto platformu. No já bych ještě upřesnil jednu věc a to je ten název, který jsme vymýšleli, nebo to jméno. Ono to v podstatě vyplynulo a já myslím, že to bylo až dneska ráno. Teď je večer a testujeme tady aplikaci, ale tuším, že to bylo ráno, kdy jsme se o tom bavili a naprosto spontánně to vzniklo, takže jsme okamžitě zaregistrovali. Já jsem tady vytvořil místnost, šli jsme hned testovat aplikaci, co to vlastně umí, kam to pokročilo, protože říkám, já jsem ji testoval 2 roky zpátky, aktivně jsme to používali na různá setkávání, vzdělávání. Nicméně Clubhouse pokročil, moc se mi to líbí. Teď testujeme nahrávaný, první nahrávaný vlastně, jak to nazvat, podcast, vysílání, protože ono je to dost blízký rádiu, který to zaznamenává, v podstatě pak se to dá pustit formou podcastu, že? No a zároveň s tou místností, tak jsem okamžitě registroval doménu, Milan vytvářel facebookovou stránku, no a co od toho očekáváme? No co to očekáváme? Je to takový no já od toho Milana nečekám projekt, v podstatě vůbec nic, ale hele, já od toho přeju, čekám aby hodně. Se to jako... trošku rozběhlo, povídej. Samozřejmě je to tak jako s každým očekáváním, prostě když budeme jenom čekat, tak se nic nestane. A protože už nás přestalo bavit čekat na změnu, tak jsme se rozhodli se do té změny zapojit aktivně osobně. Takže proto jsme prakticky celé do dnešní dopoledne spolu strávili jako na přípravě tady těch stránek, podcastů, tady toho Clubhouseu, obrázků, nápadů, textů, grafik a to je prakticky jenom ta startovací platforma pro to, abychom mohli komunikovat s dalšími v uvozovkách dezoláty a dali jim prostor se vyjádřit k tomu, co se děje a vytvořili novou komunikační platformu, která by mohla sjednocovat tady ty mainstreamem označované dezoláty, tak, aby jsme si mohli lépe, úspěšněji sdílet informace a nechci říct bojovat proti té fialové zhoubě, která nám tady teď vládne, ale prostě trošku začali bránit jako ten normální svět před tou destrukcí, která se tady momentálně děje. A to se neděje jenom prostřednictvím fialového světa a fialové vlády. Přesně tak, já jsem si toho plně vědom. Tam jako toho probíhá spoustu let, v podstatě už od 89. tak nás vedou cestičkama, kde nás, dá se říct, já to vnímám tak, že prostě jsme byli obelhaní. Myslím si, že bychom si mohli pozvat brzy některý hosty. Narin by nám mohl povyprávět o svobodě jako takový, o 89., kam nás to dovedlo a další. Pak, jak jsi říkal, o tom, já teď nevím, jestli jsi to nazval konkrétně omezování a jo, s těma liptardama. Dneska jsem zrovna četl příspěvky od Pavla Cimbála, kde oni doslova na něj na Facebooku pořádají nálety. Já tomu říkám kobercovej nálet. Absolutně nechápu, co z toho ty lidi mají. Na jednu stranu se chvástají, jak bojují za svobodu slova a na druhou stranu dělají akce, kde toho člověka potřebují nutně umlčet. Jo. A to mně přijde úplně totálně scestný. A otázka je, jestli vůbec si něco takového uvědomujou, že dělají. Uvědomujou, je to otázka, jak moc si to uvědomují, jako vědomí těchto jedinců si dost dobře neumím úplně představit, jo, protože jedna věc je, jakou úroveň vědomí má jednotlivý člen té společnosti, druhá věc je, jaké kolektivní vědomí spolu vytvářejí. Já jsem osobně
když jsem studoval vůbec dynamiku psychologie jakoby společností nebo davů, tak tam je zajímavý fenomén, který já pozoruju jako v různých skupinách. Podle toho, za jakým účelem se ta skupina sejde, tak buď jako kolektivně v podstatě se to vědomí jakoby zdvihá a potom finálně jakoby na vyšší úrovni než ti jednotlivci, anebo pokud se schází za nějakým jakoby záporným účelem, tak naopak se to propadá dolů, níž než mají to úroveň toho vědomí ti jednotliví aktéři. Jo, a proto jsou potom následně schopní v rámci té anonymity toho davu i věcí, které by sami za sebe jako jednotlivci nebyli schopni dělat. Je to krásně vidět na celé třetí říši, co všechno v rámci alibismu jsou lidi schopni dělat a krásně to zobrazuje ten opakovaný Milgramův experiment, který myslím dneska, nevím, dával na Facebook. Jo, sdílel jsem to, je to experiment, kde lidi dostávají elektrošoky. Ano. Já si myslím, že bychom ho mohli trošičku popsat, ten experiment. Co ty na to? Klidně můžeme, jako tam ten konkrétní ten výstřižek, co jsi posílal, je částí filmu a já si teď nemůžu vzpomnět na celý název toho filmu. To nevadí, můžeme později. Nicméně celý ten experiment spočívá v tom, že do experimentu se přihlásí dobrovolníci. A vědecká autorita jim v podstatě rozdá úkoly. Jeden si sedne na křeslo a má za úkol odpovídat na otázky a má na sebe připojený elektrody a za každou špatnou odpověď dostane elektrošok. A druhý dobrovolník je posazený před pult a má před sebou právě ty otázky, které tomu druhému předčítá. Napřed mu přečte všechny otázky a správné odpovědi a pak začne celý ten experiment. A každá další špatná odpověď znamená, že by měl dát tomu dotyčnému větší a větší elektrošok. Takže se začíná někde na 15 V a ono se to postupně stupňuje. A je tam krásně vidět v tomhle celém experimentu, jak člověk pod vlivem autority, protože vy jste mi řekl, že je potřeba mu dát elektrošok, tak je schopen mučit druhou živou bytost. Shrnul jsem to tak nějak v podstatě správně? V podstatě celkem jo, akorát tam opomenul tu důležitou záležitost, že ten člověk, který je zkoušený, není ten dobrovolník, ale je to jeden v podstatě najatý herec, který finguje to, že dostává ty elektrošoky a předvádí v podstatě až svůj kolaps. Takže to není jakoby nezaujatý člověk z ulice, ale je to, jak se dneska rádo říká, insider, prostě člověk, který je zasvěcený do té problematiky, je to jeden z nich. A experimentem není to, jak v podstatě pointa není v tom, jak moc motivují jako negativní hrozby, ale experiment je o tom, čeho všeho je člověk pod tou autoritou schopen jakoby dojít, jako co všechno je schopný dělat za zvěrstva. Jo, takže tam je to excelentní záležitost, co je na tom nejzajímavější, že to bylo několikrát opakováno a ty výsledky jsou bohužel obdobné, analogické, takže to není nic, co by se jednou zkusilo a dopadlo to náhodou takto, ale je to prostě opakovaně vyzkoušený, že lidi jsou schopni skutečně, pokud tu autoritu nad sebou mají a můžou to v podstatě tu svou osobní zodpovědnost hodit na někoho jiného nad sebou, tak jsou schopni skutečně strašných věcí. Včetně toho zmačknout spoušť. Včetně toho zmačknout spoušť nebo nastartovat auto a strčit výfuk do kabiny plné živých lidí a podobně. Jako to jsou věci, které bych asi úplně nechtěl rozebírat tady, ale je důležité na to pamatovat, že jestliže se prostě určitá skupina začne považovat za nadlidí oproti ostatním lidem, tak
prostě je to cesta do pekla a to peklo se potom děje tady v té naší úrovni, tady v té naší skutečnosti. A není potřeba kvůli tomu umírat a chodit někam do hlubin pekelných, ale naopak tito lidé umožňují vstup jako těmto bytostem a tady tomuhle dění do té naší normální reality. A to je v podstatě za mě jeden z důvodů toho, proč tenhle podcast, tohle vysílání děláme, abychom zabránili tomu, abychom se tady dočkali nějaké dystopie, ke které systematicky směřujeme, před kterou roky varujeme a která čím dál tím víc salámovou metodou, jak říkám já, uřezaným klínkem salámu vraženým do Overtonova okna prostě se sem dostává. Tak, já bych tě s dovolením opravil, protože síla slova. Ano. Směřovali jsme. Dobrá. Už nesměřujeme. Pouštěli jsme a tak dál. Všechno minulý čas, protože jdeme tou správnou cestou, proto jsme tady. A možná bych neříkal ani, abychom něčemu zabránili, ale naopak, abychom vytvořili ten svět, aby byl prostě plný hojnosti, lásky, aby byl zase v pořádku. Aby se nám tady dobře žilo. Přesně tak. My tady chceme vytvářet svět, který bude dobrý pro všechny živé bytosti a ne, aby tady byl někdo na úkor někoho. Já už jsem našel, z jakého filmu to je. Je to I jako Ikaros a je to ten Milgramův experiment. Přesně tak, jak už tady o tom chvílku mluvíme, takže kdo by si to chtěl najít, můžeme potom nachystat i nějaké odkazy k tomu, až a je to hodně zajímavá záležitost. Dneska už se tyto experimenty neprovádějí, protože se považují za neetické a nemorální, ale je to na jednu stranu trochu škoda, protože to, co ten experiment prokázal, je prostě pravda, je realita toho, čeho lidé jsou schopní a jak snadno jsou schopni nechat zmanipulovat autoritou. Ono mezi námi výsledky těchto experimentů a že těch psychoexperimentů a testů byla celá řada, tak o tyhle ty poznatky se opírá vlastně celá ta vláda světa, když to takhle řeknu. A my jsme si to mohli krásně a naplno užít v době covidové, kde z neznalosti lidi byli schopni na silnici, na ulici zaklekávat se vzájemně, osočovat, jenom kvůli tomu, že někdo nemá hadr na ksichtě. Likvidovat vztahy, rodiny, něco strašného. Jenom proto, že to řekli v televizi, nebo že to řekl doktor, nebo že něco, jo? Autority. Prostě autority. Autorita a strach. Přesně tak. To je tragická kombinace. Autorita, teď jsem viděl takové vtipné video, zkoušeli takový experiment, upozorňovali lidi na to, co mají dělat. Jo? Že normálně holka stála před mostem, napřed normálně bez vesty, jenom tak a říkala lidem, jako, že tady je dobrý jako jít a držet se jako zábradlí a chodit po chodníku a ne po prostředku a nikdo ji neposlouchal. Oblékla si obyčejnou vestu, kterou vozí každý v osobním autě kvůli zastavení na dálnici, by si ji měl oblíct. Oblékla si normálně tu, já nevím, jak tomu říct, prostě tu signalizační vestu, jakože má na sobě ty reflexní pruhy a celá je taková svítivá. A tady v téhle obyčejné vestě následně dělala to samé, co předtím. Posílala lidi, když přecházeli přes most, jako aby se po cestě drželi zábradlí, aby jako neupadli a podobně. A lidi to normálně respektovali. Tam měla co dělat, aby udržela vážnou tvář, když je tam tak jakoby vtipně manipulovala. A lidi fakt jak ovce prostě jenom proto, že měla na sobě vestu,
tak poslouchali, co jim říká a dělali to, co se po nich chtělo. Bylo to šílené. Viděl jsem podobný experiment, probíhalo to někde v muzeu, kde od pokladny nebo od vstupu jim namalovali nějakou čáru. Ta čára se klikatěla, v podstatě zahejbala různě za sloupy, takže ta byla přes halu natažená doleva, doprava, rovně, zpátky a lidi při vstupu dostali v podstatě rozkaz, jděte po čáře. Tak jak ovce šly po té čáře. Ty vidíš přesně, kam máš jít, kde máš ty dveře, ale většina z nich šla jenom po té čáře, to znamená, šli rovně, doleva, pak se vraceli doprava, pak se vraceli zpátky, jak blázni. Jo, mozek v ten okamžik vypnul. Čára. Jo. Nicméně rád bych řekl tady jednu věc ještě, a to je, čeho bychom se rádi tady, jakých témat já bych se tady chtěl jako dotknout v těch dalších vysíláních, protože dneska to nechci úplně prodlužovat. A hodně z těch věcí by se mohlo týkat, řekněme, takové, co je to normálnost světa ještě, co je ještě furt normální, rozhodně manipulací, ty souvisejí s marketingem, to souvisí se zákonama, to souvisí s psychikou, to souvisí se sebeláskou a v podstatě tyhle ty témata, od nich se odpíchnout a jít prostě dál a poukazovat i na některé věci, na studie, psychologické studie, testy, historii. Pojďme rozebrat v některých z vysílání třeba historii. Jo, určitě každý slyšel, že historii píší vítězové. Tak teď je otázka, co je ta historie, co je pravda, co není pravda, nad čím se zamýšlíme, co si myslíme, že je nám utajováno, co se může objevit, co se nemůže objevit. Jako je těch témat celá řada. Tak a další věc, pojďme se domluvit na nějaký pravidelnosti. Jaký si myslíš, že by mohl být den, kdy bychom mohli začít vysílat pravidelně? Protože já si myslím, že teprve pravidelnost by si mohla získat nějaký trvalý posluchače a pravidelný návštěvníky těch našich diskuzí. A mohli bychom je zvát i tady k nám na stage, mohli by nám pokládat otázky, mohli by s námi klidně i diskutovat. Nicméně napřed bychom rádi řekli to naše. Co si o tom myslíš? No je pravda, že nějaký stabilní systém by byl na to optimální, aby jsme skutečně jeli v nějakém režimu, který budeme dodržovat. Bude to dobré i pro nás, abychom se pravidelně věnovali té tvorbě. Bude to dobré i pro hosty a bude to dobré i pro posluchače. Takže pro všechny zúčastněné je to skutečně systém, jak dneska je všude angličtina, moc to nemusím, jako win-win-win, tak toto je skutečně výhra pro všechny zúčastněné a to je v podstatě to, o co nám celým tímto podcastem jde, aby to bylo dobré pro nás všechny, abychom se všichni díky tomu mohli navzájem posouvat dál. Dobře, zkusme se teda domluvit zrovna tady teď na termínu, ať viděj, slyšej, jak to vlastně celé vzniká. Dopředu říkám, středy večer mám vybukovaný na svoje aktivity. Pátky večer si nejsem úplně jistý a odpoledne, jestli jsou vhodné, protože spousta lidí už buď mizí z práce, mizí na víkend, za rodinama, mají hlavu úplně někde jinde. Já bych navrhoval možná pravidelný čtvrtky. Co ty na to? V podstatě jako já si myslím, že klidně může být, když to uděláme někdy v tu večerní hodinu. Já osobně stejně stavím hlavně na tom, že když ty nahrávky budou k dispozici jako následně v podcastu na Spotify, tak si to může kdokoliv pustit kdykoliv a zcela nezávisle na nás, ale ta pravidelnost by byla zajímavá hlavně z toho titulu, že by to mohlo být skutečně v reálném čase, jak se dneska říká, a mohli by se do toho zapojit i posluchači se svými dotazy na konkrétní hosta, který by byl dopředu avizovaný a mohlo by to být takto interaktivnější a takové ještě autentičtější. Přesně tak. Super. No tak jo.
takže my se domluvíme na termínech, domluvíme se na pravidelnosti, domluvíme se potom, až skončíme teď vysílání. Jak se to bude všecko, nebo jak se to bude jmenovat, nebo jestli budeme pojmenovávat každý díl, každý vysílání jinak, tak to všechno probereme ještě. Každopádně vzniklo to velmi spontánně, já už se těším na hosty, které doufám, že tady budeme mít jako hodně zajímavý hosty pro celé široké publikum. A co si ještě slibuju od této platformy, že se to začne šířit, protože ono stačí poslouchat. A pokud tady nebudou vysloveně blbosti až vás a zaujmeme vás, nebo naši hosté, tak si můžete ten telefon klidně vzít a jenom si lehce to poslechnout třeba k večeru, cestou domů ze školy, nebo naopak do školy, do práce, a nebo prostě jako večerníček před spaním. Je to tak. Je to tak, chceme sem zvát zajímavé hosty, kteří mají co říct a ve svém oboru jsou, řekněme, jako když ne kapacity akademicky, tak minimálně rozhodně jakoby hodně sečtělí, rozumí tomu a věnují se tomu prakticky jako na bezmála plný úvazek, ale nechceme to dělat jenom kvůli tomuhle. Chceme to dělat proto, aby jsme se tady setkávali jako i normální lidé, kteří chcou bránit ten normální svět, kde prostě jako i v podstatě, klidně to řeknu na plnou hubu, i obrana klasické rodiny, kdy otec je muž a že manželka je žena a syn je mladý muž a dcera je mladá dívka, jako prostě tady tohle, aby i naši potomci měli možnost vyrůstat v relativně, nebo ne, my chceme, aby vyrůstali v ještě lepším světě, než v jakém jsme vyrostli my. A proto prostě tady tohle chceme dělat, protože pokud bychom to neudělali, tak se dopracujeme tak, jak jako je to vidět prostě v Americe, ve Spojených státech a v Kanadě, kde děti v rámci školní výuky si hrají, nebo nehrají. Oni věří tomu, nebo tvrdí, že jsou různé kočky, psy, koně a nevím co všechno, 1,1 různých pohlaví, prostě šílenost, co vůbec na to člověka je nakládané dneska a kam až tohle je schopné dojít. A hlavně, že si to pohlaví může vybrat. Ne, sorry, nemůže. Tak jo, pojďme to dneska zakončit a těšíme se ve čtvrtek. Tak jo, ještě nemáme ujasnění ten čas, já bych ten čas ještě trošku jakoby doladil i podle toho, jak to vidí hosté, aby jsme to nedělali zase jenom úplně podle sebe. Zkonzultujeme to ještě s pár dalšími lidmi, co si o tom myslí oni, aby to bylo jako přijatelné prostě pro ta hodina. Čtvrtek je fajn, ale něco jiného je ve čtvrtek v 6 a něco jiného ve čtvrtek v 9. Mně osobně třeba klidně vyhovuje večerní vysílání po 9, kolem 10 a tak, protože už mám děti spící nebo tak nějak jakoby rodinné povinnosti vyřízené a můžu se věnovat těmto záležitostem, ale je to můj osobní subjektivní pohled, nevím, jak to máš ty, nebo respektive vím, protože my spolu telefonováváme i o půlnoci, ale prostě vzhledem k tomu, že to nemá být jenom o nás dvou, ale a priori o tom, koho dalšího si sem pozveme, tak bych to nechal ještě ke konzultaci i s dalšími lidmi, ať je to prostě zajímavé a může to být interaktivní jako i pro lidi. Dobře. Prostě pro auditorium. Tak jo, takže ve čtvrtek. Dobrá. Tak jo. Tak teda těšíme se. Díky. Naslyšenou. Mějte se krásně. Taky, Míšo. Ahoj. Tak čau.